Na konci cesty vždy se něco třpití. Ke světlu přímo, vzadu nechat prach. A silnou vzpomínku na sebe v rovinách. Napsal závěrečné básni svého Lazara básník Josef Kainar. V našich rovinách zanechal nejen silnou vzpomínku na sebe, ale především silné básnické dílo. Mnohostranné, hledačské i vyznavačské. Opravdovou poezii mířící k člověku, kterého měl básník hořce rád. Od výrazného básnického debutu Příběhy a menší básně z roku 1940 prošel cestou bytostného hledání smysluplného místa člověka ve světě i podoby nové poezie zápasící o nový společenský ideál, například v díle Veliká láska, až k svérázné obhajobě práv důstojného lidského života před jeho prázdnotou a zmarněním. V obraznosti jeho básní, blížících se někdy lidové poezii, se zračilo jeho moravanství, avšak stejně tak se dokázal oddat experimentu. Při jednou objeveném nesetrvával. Poezie mu byla prostorem mnohotvárného života, zápasem, myšlením, písní i zjitřením svědomí. Ladili na všech strunách, muž nerozhodných i teskných. Blues. Břitce útočných, ironických i satirických. Rozhlásky. Měl blízko k dětem. Pohádka Zlatovláska. Pohotově kreslil i fotografoval a skládal i melodie ke svým textům. Jeho básnickému dílu bude v moderní české poezii vždy patřit své bytné místo.